Ahoj, zdravím všichni přátelé a všichni ostatní. Ne moc větrnýho, ale kymácejícího kotla. Vrchol a rozhledna kotel ve výšce 600 metrů, celkově i s touhletou plošinkou. Celkově má tato rozhledna 28 metrů a je na vrcholu 575 metrů nad mořem. Drobě to tady fouká a jinak je tady opravdu krásný výhled. Udělal jsem už skoro polovinu dokumentu, co se týká té túry. A ještě jeden vlastně bude tutan zvlášť o samotném místě a ještě dvě videa, jak předposlední bude o dokončování túry a potom ten poslední bude vrchol, kotel, jenom místo s hudbou. Jasný výhled i na tím směrem, kde jsem byl tak 3 týdny zpátky na Karlovském kameni. Je zvláštní, že Kašpark, ačkoliv je asi od toho pár kiláků, tak moc není vidět. Ještě zazoomujem. Je to první výškový bod dneska a nejvyšší bod týdne. A jinak je tady opravdu krásně. Sice nějakých asi 18 stupňů až. Zoomy. A když se koukneme tím směrem, jestli je vidět. Směrem Vlada, snad je tam vidět, je možně a kus dál. Kus dál je Klínovec a Božídářský špičák. Nejvyšší vlastně sopkou na našem území vůbec. 1115 metrů. Tady je vidět, tady co je vidět. Všechno. Brdy. Žďár, vlastně. Praha. Potom Hlava. Houpák, Tok. Nejvyšší bod. Brd. Na skále. To nemusím zoomovat, to už každý zná, jak. Jinak celý pásmo hřebenů Šumavy. Co víc si přát dneska. Dneska je výhledu až 80 km, tam tím směrem možná 100. A kdo ví, třeba se tam zase podívám na kole, protože to, co je už 30 km nebo 20 a více, tak už je zásadně na kole. Už ty předešlý tury do těch dalekých, tak to bylo jenom takový průzkum a zkusit, jestli se to dá. Dá se to, ale zabere to hodně času. Radině je tady, to je to nižší ve výšce 587,5 metru. Tamto je ve 600 metrech. Pozdě nic tak vysoko není. Pamatuju, když jsem tady byl jako poprvé, tak jsem
tak jsem měl výhled jenom na ten chlum a bylo vidět jenom něco málo. Byla inverzní mlha, což je krásný. A jinak bylo to, tuším, 7.11.2019. A jinak opravdu tady je výhledu. Konkrétně na té zlaté stezce jsou viditelné dva body, aspoň podle mě. Ten královský kámen, co jsem snímal, a přimda, který jsou aspoň na samotné cestě zlaté stezky. Ne moc dlouhé, ne moc krátké, ani moc nejdelší v Česku. Je tady živo. Byl jsem tady od 12 hodin a za malou chvíli směr Plzeň. Kdo chce, tak si to může stopnout a přečíst si. Cesta zpět do Plzně, jinak za skvělé viditelnosti lze dohlédnout odsud až na Brdy, Šumavu, Český les, Tepolskou vrchovinu, Stávkovský les a ještě Křivoklátskou vrchovinu a Krušné hory a Doupovské hory. Pardon. Ale je tady opravdu krásně. To je více přát. Za sebou jste od nějakých 20 kiláků plus minus pár set metrů. Tentokrát to nebylo tou normální cestou, jako vždy. Ale takovými klikaticemi, jako uvidíte sami. V dalším dokumentu už bude ten závěrečný, jak jsem tady natáčel okolí tohohle, jaká trasa to byla. Bude to takhle lepší. Tady je ještě co natáčet. A jinak za jako vždy čaj opát se stihnu možná zdát doma, anebo pozdě. Smutný pohled na vykácení. Tak se ozvu z pozdě. Ahoj.